Kralupští zastupitelé osobně navštívili ubytovnu ve sportovní hale na Cukrovaru, aby si ji celou důkladně prohlédli a mohli kvalitně rozhodnout o jejím osudu. V rámci programu sociálního a ekonomického rozvoje města byl schválen záměr rekonstrukce této ubytovny. Nyní se městu nabízí možnost získání dotace z programu SROP ve výši 1 200 000 korun, pokud tu bude zřízena sociální ubytovna. O potřebnosti sociální ubytovny v Kralupech není pochyb. Sociální odbor řeší často problémy lidí, kteří se ocitli v nouzi. Na veřejném zasedání ale projekt nebyl schválen dostatečným počtem hlasů. Někteří zastupitelé poukazovali na nevhodnost umístění sociální ubytovny do sportovního zařízení, kam dochází děti a mládež. Jiní, snad z obavy vysokých finančních nákladů na provoz ubytovny, se zdrželi hlasování. Vedení města chce ale otázku sociální ubytovny znovu otevřít. V rekonstrukci ubytovny jsou totiž zahrnuty i nutné opravy krytého plaveckého bazénu.